Krveprolití, jaké nemá v Česku obdoby. Muž s útočnou puškou vnikl dnes odpoledne do budovy Filozofické fakulty v centru Prahy. Nejprve střílel uvnitř budovy a pak i z jejich ochozů po lidech na ulici. Zemřelo nejméně 15 lidí, dalších minimálně 24 zranil, z toho 9 těžce. Po smrti je i pachatel. Začalo to kolem 3 hodiny odpoledne, kdy se z Filozofické fakulty na náměstí Jana Palacha začala ozývat střelba. Z budovy začaly vybíhat lidé s rukama nad hlavou. Na místo se začali sjíždět policisté a záchranáři. Studenti se snažili zabarikádovat v učebnách. Někteří se ukrývali i venku na římsách. Držte se. Policie na sociální síti oznámila v 15 hodin a 17 minut, že zasahuje u nahlášené střelby ve škole na náměstí Jana Palacha s tím, že na místo jedou všechny složky integrovaného záchranného systému. V tu chvíli bylo jasné, že dnešní předvánoční den klidný nebude. Okolo 3 hodiny odpoledne se na Filozofické fakultě v centru Prahy ozývá střelba. Někdo nejspíš pálí uvnitř budovy, ale i z terasy po lidech. Na Fildě se střílí, na Staroměstské. Žil jsem dobře, umírat se mi nechce, ale co nadělám? Good luck všem v budově, slyším ho ve 4. patře střílet. Studenti se schovávají před střelcem v kancelářích a učebnách, kde staví barikády. Jiní se schovávají na římse. No já vím jenom to, že od své dcery, která tam byla zabarikádovaná v knihovně a teď je evakuovaná v Rudolfský. No. Tam prostě viděli na chodbě nějakého člověka s pistolí a že se prostě potom s nějakýma profesorama zabarikádovali a pak pravděpodobně čekali, až je policie vlastně z té knihovny vyvedla ven. Ve 14.59 jsme obdrželi první informaci o střelbě v budově Filozofické fakulty tady na Palachově náměstí. První hlídky byly na místě v řádu jednotek minut. Zásahová jednotka zde byla za 12 minut. 17 minut po 3 hodině policisté informují, že celé náměstí je na Palach a blízké okolí je zcela uzavřeno. Krátce před 16.00 policie varuje lidi v centru Prahy, aby se nepohybovali v okolí a pokud tam někde jsou, mají se ukrýt v obchodech nebo se zamknout doma. Ministr vnitra Vít Rakušan jede na místo události a vyzývá občany, aby respektovali pokyny policie. Situace je podle něj vážná a jen stěží zakrývá pláč. Vyjadřuji hlubokou soustrast všem příbuzným, známým, přátelům obětí tohoto bezprecedentně šíleného činu, který Česká republika ve své historii ještě nikdy nezaznamenala. Je to něco, čeho se všichni děsíme, něco, čemu se těžko předchází. Záchranáři aktivují traumaplán, vyjíždějí posádky záchranářů, lékaři i speciální vůz Fénix. Všechny pražské nemocnice jsou připravené na hromadný příjem raněných. Zhruba hodinu po prvních informacích o střelbě policie informuje, že střelce eliminovala. V 15.20 jsme obdrželi od zasahujících policistů informaci o tom, že na ochozu objektu této školy se nachází bezvládné tělo střelce. Při této tragické události přišlo
o život více než 15 lidí. Víme, že minimálně 24 lidí bylo zraněno. Okolo 4:45 policisté evakuují zástup studentů, kteří se navzájem drží za ramena a míří směrem k Rudolfinu. Ti nebyli jediní v ohrožení. Podle svědků z Palachova náměstí střílel útočník z budovy i směrem k Mánesovu mostu. Závažnost situace potvrzuje i to, že ruší svůj program jak prezident Petr Pavel, tak premiér Petr Fiala. Ten na večer svolal mimořádně vládu. Nešťastná událost centra Prahy hned obletila celý svět. Krveprolití, jaké nemá v Česku obdobě, vysílali živě televize po celém světě. Let's take you back to Prague and these are live pictures. V této chvíli neexistuje žádná indicie, že by tento čin měl jakoukoliv spojitost s mezinárodním terorismem. Marek Bruna, redakce Televize Nova. A na místě střelby je v tuto chvíli kolega Ondřej Špalek. Ondřej, okolí fakulty je stále uzavřené. Co se tam právě teď děje? Já vás zdravím z centra Prahy. Hezký večer psát nebudu, protože dnes to opravdu nemá cenu. Tohle není hezký večer. Je to pravda, na okolí náměstí Jana Palacha je v tuhle chvíli stále ještě uzavřené a zřejmě ještě dlouho uzavřené bude. Policie tam pravděpodobně provádí identifikaci těch obětí střelby a také ohledává to místo činu. Před nějakou hodinou, hodinu a půl také policie informovala o tom, že provedla pyrotechnickou prohlídku té budovy filozofické fakulty, naštěstí s negativním výsledkem. Zřejmě policisté chtěli vidět, jestli ten útočník nenastražil nějaké výbušné zařízení v budově. Jak už jsem říkal, ten výsledek byl naštěstí negativní. Policie uvedla, že má celou tu situaci pod kontrolou. Pokud někdo tady z místních lidí prokáže, že v tom perimetru bydlí, tak ho tam policisté pustí, nepustí ho, ale přímo k té budově filozofické fakulty. Jak jsem říkal, tam policisté pracují a zřejmě ještě velmi dlouho pracovat budou. Někdy během noci sem zřejmě také začnou najíždět pohřební vozy pro oběti té střelby. Novinář Jiří Formán se stal přímým účastníkem střelby na náměstí Jana Palacha. Dokonce se mu podařilo zachytit střelce na ochozu Filozofické fakulty a krátce s ním komunikovat. My jsme se rozhodli, že vám záběry, které natočil, pustíme v neskrácené verzi, abyste viděli tu zrůdnou bezcitnost střelce. Je skovaný! Levá strana z mýho pohledu! Dejte to někdo... Ten p***nej! Vidím ho. Mám ho, je tam. Černý oblečení. Luna, Luna, já doma č***nci! Je v rohu! U vlajky. U vlajky, české vlajky v rohu nahoře na fakultě. Má dlouhou balistiku. Filozofická fakulta. Filozofická fakulta nahoře, na ochozu, černé oblečení. Kde jsem? Balistika a stojí nahoře. Jak je česká vlajka, tak pod tím stožárem vlevo. Schovává se. Hej, ne! Ty, tady jsem, střílej sem! Sem, pojď! Schovej se, schovej se. Tady jsem, tady jsem! Hej, tady, tady! Jo, bakra, žije sem. Pojď, jo, sem! Aby nestřílel po těch lidech, co asi dělám? Co asi dělám, ty vole, tam jsou lidi. Vidíš ho furt? Jo, ne. Tam nikdo nevleze. Má dlouhou. Luna, já přichází pod ukrajinskou vlajku. Přichází pod ukrajinskou vlajku, opakuju. Tě bych ho smáhnul odsud. Je u světel, u reflektorů. Je u reflektorů a kde se, bacha, pojď.
Ty vole, to chce odstřelovače tady od toho zunda, ty vole. Já mám sebe akorát 19 Glocka. Je tam, bacha, střílí, bude střílet. Ty vole, nemůžeme střílet. Je schovaný pod ukrajinskou vlajkou. Usvětel, usvětel. Usvětel a střílí krz, krz ten plot. Já ho sundám odsud. Přesunu se. Potvrzuju, přesunu se pod ukrajinskou vlajkou. A střílí skrz to zábradlí. Střílet. Zeptej se, jestli můžeš moc střílet. Aspoň nějakou plicí palbu nebo něco. Zaměstnáme. Novinář Jiří Forman, který tyto záběry pořídil, je teď s námi ve studiu. Jirko, těžko se to říká, ale... Pokud možno, dobrý večer. Z těch záběrů opravdu mrazí, člověku se ani nechce věřit, že jsou pořízeny z centra Prahy. Co tě původně přivedlo na náměstí Jana Palacha? Tak já jsem věděl, že probíhá nějaká pátrací akce v centru Prahy, takže protože se krimi věnuju přes 20 let, takže jsem věděl, že se v centru Prahy něco děje, že je tam zvýšený počet hlídek, že tam ti policisté jezdí a že hledají nějakého nebezpečného pachatele. Na shodou náhod jsem se ocitnul blízko bohužel té filozofické fakulty, kde se začalo střílet. Co se dělo, když jsi dorazil na místo, co se dělo bezprostředně? Já vlastně jsem minul filozofickou fakultu, uslyšel jsem střelbu, rychle jsem se otočil, protože mám legálně drženou zbraň. Věděl jsem, že se pátrá po střelci, který má zbraň. Byl jsem připravený, chtěl jsem jít, protože bylo jasný, že se střílelo ve fakultě. Naběhli tam nějací kriminalisté, začali evokovat vlastně ty studenty. S tím jsem jim pomáhal, protože v tu chvíli tam bylo opravdu málo těch policistů. Ti lidé nechtěli tomu ani věřit, že se něco takového děje. Jak reagovali ti lidé? Oni skoprnili. Jako, když vlastně člověk není připravený na tu střelbu, tak nechce tomu ani věřit. A někteří ty lidi měli prostě dřevěné nohy takzvaně a nešlo s nima vůbec hýbat. Takže jsem těm kriminalistům pomáhal evakuovat. Začali se tam okamžitě sjíždět hlídky. Ostatně opravdu sedí to, že ty hlídky tam byly do několika minut. No, to fakt můžu potvrdit, šli hnedka do té fakulty hledat toho střelce. Já jsem pomáhal těm lidem, utekli jsme vlastně k Rudolfínu,
A pak už bylo vidět, že jsem dával, vedle mě byl kriminalista, který měl vlastně policejní vysílačku. Viděli jsme střelce a jak bylo jasný, tak jsme dávali popis toho střelce a to, co tam dělá. Bylo na tom místě v tu chvíli evidentní, že se jedná o jednoho střelce, nebo jste pracovali s tou verzí, že to může být skupina nebo více střelců? Já nevím, s jakýma informacemi pracovala policie. Vlastně já jsem s tím policistou dával, nebo s tím kriminalistou dával jenom ten popis toho střelce, jeho možný pohyb. Zejména proto, aby ta zásahová jednotka, která tam dorazila a ti policisté mohli přes ty 4 patra nahoru, což je strašná práce, protože oni nemůžou jen tak vyběhnout, je tvejtahem, musí prostě se krýt, já to samozřejmě chápu. A tím pádem ten střelec měl hromadu času střílet ty lidi, kteří utíkali z té fakulty. To znamená, že on střílel nejenom uvnitř té budovy, on střílel na ty lidi, kteří utíkali ven z té budovy, i na lidi na náměstí? Když vlastně vylezl na tu střechu, a to je vidět na těch záběrech, tak on střílel i na ty utíkající lidi. Střílel i po policistech, a protože já jsem viděl, že ti policisté dole vlastně nemůžou ho vidět. On měl výbornou střeleckou pozici, musel si to dlouho připravovat. Měl výbornou zbraň, měl útočnou pušku ze F-30. Co to je útočná puška, tak to je zbraň, kde já bych čekal, že ji bude mít armáda, možná policie. Kde se dá taková zbraň pořídit v Česku? Ta zbraň se dá normálně legálně koupit na zbrojní průkaz. Otázkou je, jestli on tu zbraň někomu neukradl. To je na tom, aby to vysvětlila policie. Nicméně ta zbraň se dá samozřejmě legálně koupit. Já chci říct, že vlastně já jsem ho mohl legálně drženou zbraní střelit, takže... Ty jsi říkal, že se na to evidentně připravoval, protože měl dobře vytipované pozice. To znamená, že z tvého pohledu on si záměrně vybral filozofickou fakultu, protože má to náměstí včetně mostu s útočnou. Nevím, školu. Jestli nemá nějaký vztah k té filozofické fakultě, jestli tam třeba nestuduje. Nicméně z té střechy bylo patrné, že to místo má natypované, že věděl, jak se pohybovat, jak střílet. Měl proto uspůsobenou i pušku, protože tam byla ta optika, ta ze F-30 v týráži a 308 Winchester dokáže prostřelit ty balistiku policejní. Obrovský obdiv, protože policisté tuhle informaci věděli a i tak s ním šli bojovat. Ono, diváci si toho mohli všimnout. Jeden moment si tam toho vraha vyzýval, aby střílel směrem k tobě, aby nestřílel na ty lidi, kteří předpokládám utíkali z té fakulty. To vlastně bylo proto, že já jsem se vlastně otočil a viděl jsem, že za mnou jsme všichni krytí. A ti lidé, kteří utíkali z té fakulty, tak vlastně byli fakt jako poměrně lehkej terč. A já jsem na něj křičel, ať střílí mým směrem, protože já jsem byl zákrytou. Já jsem věděl. Zaregistroval tě, reagoval na ten střílel, tvůj pokřik. Střílel po tobě. Střílel, ano. Tam se ozval výstřel, který vlastně šel naším směrem. My jsme byli krytí a pak, když ten střelec se odkryl, tam jsem komunikoval s tím policistou, dávali jsme ten popis a říkal jsem tomu policistovi: "Hele, pojďme střílet, pojďme ho zaměstnat, ať přestává střílet do těch lidí, kteří utíkají z té fakulty, protože prostě ti lidi nevěděli." A ten policista, klobouk dolů, když viděl volný výhled, bylo to daleko, mohlo to být 70 metrů, tak prostě začal střílet. Ten pachatel evidentně nečekal, že po něm někdo bude střílet a vlastně hned po té střelbě se zastřelil. To znamená, že ten poslední záběr, kdy se z toho tvého místa ozývá střelba, to je ten zasahující policista. To je ten zasahující policista. A hned poté pak přišel samotný konec toho pachatele, ano. Toho vraha. Je to neuvěřitelná událost, ale když se tě zeptám, jsi zkušený novinář, na tvé bezprostřední pocity z toho dne, tak co je ten nejsilnější pocit, který v tobě zůstává po zbytek života? To, že to je prostě v České republice a že doteďka si to tady u nás nikdo nepřipouštěl. A je celá řada odborníků, je celá řada policistů, kteří na to upozorňovali a nikdo je nevyslyšel. A tohle je důsledek. A není to jenom o tom, že vybavujeme prvosledové hlídky, ale zejména ti kriminalisté, kteří musí monitorovat ty sítě. My už teďka vlastně máme informace, že on o tom psal v minulosti. A na to je potřeba hodně peněz, aby zpravodajské služby a aby policie mohla monitorovat sociální sítě. To je důležité, aby se tohle nestalo. Jirko, děkuji za to, že jsi přijal naše pozvání a že jsi se podělil s tím, čeho jsi byl dneska svědkem. Díky. Upřímnou soustrast pozůstalým. Vysílání teď s námi ministr vnitra Vít Rakušan. Dobrý večer, pane ministře. Pane ministře, už znáte přesný počet obětí a je mezi nimi někdo ze zasahujících policistů nebo záchranářů?
Dobrý večer. Dovolte mi nejdříve vyjádřit tu nejhlubší soustrast všem příbuzným, přátelům, známým obětí. To je, myslím, na místě a samozřejmě velkou účast i těm, kteří byli evakuováni, byli svědky toho obrovského šílenství, u kterého jsme všichni doufali, že Českou republiku nepostihne. V téhle chvíli dochází k přesné identifikaci obětí. Policisté ukončili pyrotechnickou prohlídku budovy, vyloučili nějaké další nebezpečí a vyloučili, že by v té budově byl ještě někdo další. Tedy teď může docházet k tomu nejméně příjemnému, aby byli ztotožněni ti, kteří dnes přišli o život. To číslo se pohybuje kolem 15, máme 26 zraněných a chtěl bych vyvrátit fámu, která se objevila ve veřejném prostoru, že mezi zraněnými nebo zastřelenými jsou příslušníci policie České republiky. Není tomu tak a tím uklidňuji jejich příbuzné, i když se jim jejich tátové od rodin třeba ještě neozvali. Potom ještě jednu informaci, o kterou chci moc požádat veřejnost. Prosím, máme oficiální síť X policie České republiky, ministerstva vnitra. Zveřejňujeme všechny informace, které se dají zveřejnit. Naleznete tam nyní i speciální linku zřízenou pro to, aby byly lidem poskytovány blízké informace. Pracují tam profesionálové a nezatěžujme, prosím, krizovou linku 158 ani 112 dotazy. Je k tomu speciální linka, tam ty dotazy patří. Víte v tuto chvíli, zda mezi oběťmi jsou i nějací cizinci, nebo jsou to pouze občané České republiky? Já jsem v kontaktu s ministerstvem zahraničních věcí, zprostředkoval jsem kontakt na dva vrchní ředitele, kteří v případě, že by mezi nimi někteří cizinci byli, tu informaci okamžitě dostanou a budou případně kontaktovat jejich konzulární úřady tady v Praze a ta informace se brzo dostane. My v současné době sumarizujeme seznam těch lidí, kteří byli evakuováni, mnozí z nich jsou v šoku, ta komunikace není úplně jednoduchá. Sumarizujeme samozřejmě i seznam obětí, až budou ztotožněny a tyhle informace neprodleně budou poskytovány. Samozřejmě, že policisté ve chvíli, kdy budou mít ztotožněny oběti, budou kontaktovat rodiny a samozřejmě v případě kontaktu s rodinou u toho bude i psychologická intervence. Všichni interventi jsou v akci, poskytují v téhle chvíli právě součinnost v komunikaci s lidmi, kteří byli svědky té příšerné události a mají teď samozřejmě z toho i nějaké psychické problémy. Chci říct, že policie České republiky, složky IZS dělají absolutní maximum. Na místě byly několik minut pohlášené střelby. Za 12 minut poté tam byla zásahová jednotka. Policisté do té akce šli v první minutě, když přijeli k budově, šli do ní velmi statečně. A musím ocenit i souhru, kterou IZS předvádí tady na místě. Po celé odpoledne jsem na místě tragédie několik desítek minut potom, co k ní došlo. A pane ministře, víme, jak zemřel útočník? Nejpravděpodobnější verze je sebevražda, samozřejmě to musí být potvrzeno. Je samozřejmě potvrzeno, že i policisté použili střelné zbraně, takže až pitva potvrdí definitivní příčinu úmrtí pachatele, ale je velmi pravděpodobné i vzhledem k charakteru zranění, které bylo devastující, že se jednalo o sebevraždu, ale jak říkám, definitivně toto může potvrdit až soudní pitva. Pane ministře, v poslední době se množí útoky střelnou zbraní. Není čas se zamyslet nad tím, jak jsou zbraně v České republice regulovány? Já si naopak myslím, že ta zbraňová legislativa České republiky je v mezinárodním srovnání velmi dobrá, velmi přísná a tady mohu říct informaci, že pachatel byl legálním držitelem zbraně. Pachatel měl doposavat zcela čistý trestní rejstřík. Tedy tady vidíme, že ne ve všech případech se povede predikovat, ať máte jakoukoliv legislativu a pravidla to, že ta zbraň prostě nebude v některých případech zneužitá. Víme i z okolních zemí, že prostě pokud je tady nějaký solitérní střelec, který si tímhle neuvěřitelně nepochopitelným způsobem vypořádává své problémy se světem, tak ta prevence prostě nikdy v žádném případě nebude stoprocentní. A tady bych chtěl říci, že policie samozřejmě pracuje, slyšel jsem i slova vašeho odborníka, my jsme zřídili specializovaný útvar, který se zabývá právě terorismem a kyberkriminalitou, který od letošního roku pracuje a právě se snaží takové trestné činy odhalovat a v mnoha případech samozřejmě závažný obsah na sociálních sítích a podobně objeví. Takže já bych hned v těch prvních minutách spíš chtěl poděkovat policii České republiky, než hledat, v čem něco neudělala. Pane ministře, děkujeme vám za rozhovor. Děkuju.
Dnes večer ve 21 hodin začne mimořádné jednání vlády. K dnešní tragické události už se ale vyjádřil premiér Petr Fiala. Poslechněte si, co řekl. Vážení spoluobčané, obracím se na vás v této velmi těžké chvíli. Všechny nás dnes hluboce zasáhla zpráva o tragickém útoku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v centru Prahy. Nejprve mi dovolte vyjádřit nejhlubší soustrast blízkým a přátelům všech obětí. Nikdo z nás si plně nedovede představit hloubku zármutku a bolesti, kterou nyní prožívají. Zcela zbytečně vyhaslo mnoho životů, převážně mladých lidí. Řada z nich je zraněna, někteří bohužel velmi vážně. Pro tento hrůzný čin neexistuje žádné ospravedlnění. Stejně jako řada z vás cítím hluboký smutek a znechucení tváří v tvář tomuto nesmyslnému a brutálnímu násilí. V tuto chvíli to vypadá, že šlo o čin osamělého střelce, který je nyní již po smrti. Nejedná se tedy o akt mezinárodního terorismu nebo organizované skupiny. Byl jsem ujištěn, že bezpečnostní složky mají situaci plně pod kontrolou a žádné další nebezpečí občanům České republiky nehrozí. Přesto bych chtěl požádat všechny o pochopení a o spolupráci s policií a záchranáři a o to, aby respektovali jejich pokyny. Rád bych také poděkoval všem, kteří se podíleli a podílejí na zvládnutí této nelehké situace. Děláme vše, co je potřeba, abychom poskytli pomoc zraněným, jejich rodinám a rodinám obětí. Vážení spoluobčané, mysleme nyní na ty, kteří přišli o své blízké a pro které budou letošní Vánoce nepředstavitelně smutné. Sdílejme s nimi jejich zármutek a jejich bolest. V této těžké chvíli bychom se měli spojit svou ohleduplností a vzájemným porozuměním a tím vyjádřit svou úctu k obětem tohoto brutálního zločinu. Ještě jednou vyjadřuji upřímnou soustrast blízkým obětí a přeji brzké uzdravení všem zraněným. Policie oznámila, že při střelbě bylo zraněno nejméně 24 lidí. Záchranáři je rozvezli do pražských nemocnic. Před ústřední vojenskou nemocnicí v Praze Střešovicích je kolegyně Zuzana Dumbrovská. Zuzano, podařilo se ti zjistit, jak jsou na tom zranění lidé? Budou v pořádku? Dobrý večer. Tak dnes tady v ústřední vojenské nemocnici byl před 16. hodinou přijat traumatologický plán. Přivezli sem tři zraněný, z toho dva jsou v kritickém stavu a jeden ve velmi vážném. Na místě tragédie zasahovalo několik záchranářů, tým posttraumatické péče a psycholog. Podle mluvčí pražské záchranné služby byly zranění odvezeni například i do nemocnice Motol, kde převzali 7 pacientů. Nyní už je traumaplán ve většině nemocnic ukončen. Blízkým je nabídnut krizová linka, kde můžou kontaktovat a zjistit něco o tom, jak jsou na tom oběti. Tak a teď je s námi ve vysílání bezpečnostní expertka Barbora Vegrichová. Dobrý večer, paní Vegrichová, jaký člověk je něčeho takového schopný? Tak v tuto situaci nebo v této chvíli je velmi těžké profilovat osobnost pachatele, ale ze zkušeností a kazuistik, ať už ze zahraničí nebo samozřejmě i z blízkých zemí, vlastně víme, že se zpravidla jedná o frustrované osobnosti, které trpí třeba v některých případech i duševními problémy a často jako jediné řešení vidí, že si vyřeší tento svůj nějaký problém právě takovým aktem, jako je masová vražda. Vy jste to teď už trochu naznačila, ale dá se to zobecnit, existuje nějaký obecně platný profil těchto střelců? Toto byl například podle těch posledních informací student Filozofické fakulty, tudíž se dá předpokládat určitá inteligence. Platí to obecně? Ze zkušenosti víme, že ty profily pachatelů jsou poměrně rozmanité, ale bohužel ani vzdělání nebo třeba dobrý sociální status není zárukou toho, že ten jedinec takovýto čin nespáchá. Zpravidla se jedná
o mladé muže, takže profilově i ten věk vlastně odpovídá. A dá se v podstatě říct, že oni takovýto skutek vnímají jako svůj poslední čin, kterým de facto vstoupí do historie a prvoplánově počítají s tím, že v rámci takovéto akce i zemřou, ať už rukou vlastní nebo vlastně policií. Vedení Univerzity Karlovy dnes na svých stránkách přišlo s tím, že by se měla okamžitě zpřísnit bezpečnostní opatření v budovách univerzit, ale neměly se začít kontroly ústupů do fakult, do škol a jiných veřejných budov řešit už dávno? Já osobně si nemyslím, že zrovna bezpečnostní opatření typu instalace bezpečnostních rámů nebo obdobných technologií jsou teď tím aktuálním řešením. Domnívám se, že to nejdůležitější, co je možné v současné době udělat, je šířit povědomí, vzdělávání a stejně tak informovanost široké veřejnosti o problematice útoku aktivních střelců a učit vlastně širokou veřejnost, jak se v takovýchto případech chovat. A současně, jak odhalovat takzvané varovné signály, to znamená určité indicie v chování potenciálních pachatelů, kteří o takovémto činu smýšlí nebo o něm uvažují. Vy jste zmínila varovné indicie, tak jaké to jsou? Na co by se třeba měli zaměřit rodiče, pokud pozorují něco zvláštního v chování svých dětí? Je pravdou, že je to v současné době problematika, která si týká převážně mladé generace. Týká se to nejenom rodičů, ale samozřejmě i pedagogických pracovníků a dalších pomáhajících profesí. Mezi té varovné signály patří zejména změny v osobnosti toho jednotlivce, ať už se to týká změny životního stylu či inklinace nebo obdivu k násilí, ke zbraním nebo k obdobným násilným útokům, protože právě v těchto případech velkou roli hraje takzvaný copycat efekt neboli jakýsi syndrom nápodoby, což vlastně částečně vyplývá i z tohoto případu, který se odehrál dnes, kde ze zveřejněných informací vyplývá, že dotyčný pachatel se mohl inspirovat i případy útoku aktivních střelců ze zahraničí. Ono to bylo dnes, myslím si, pane ministrem, zmíněno, že tento střelec držel legálně tu zbraň. Jakým způsobem je ošetřen například psychologický profil držitelů zbrojního průkazu? Oni udělají zkoušku jednou a pak už nemusí ji opakovat? Skutečně to tak je, i když já souhlasím se slovy pana ministra, že naše legislativa, která se týká ozbrojování a vlastně držení zbrojního průkazu, opravdu patří vlastně v takovém, řekněme, celoevropském kontextu k jedním z nejpřísnějších a v podstatě to držení zbraně nemusí být nutně jednou z těch indicií, která může vést pachatele k tomu, že spáchá takový čin. Daleko důležitější je vnímat a současně i sledovat psychický stav a sociální chování takového člověka. Paní Wegrichtová, děkujeme vám za rozhovor. Já děkuju a přeju upřímnou soustrast pozůstalým. Podle policie začalo dnešní krveprolití, které měl na svědomí 24-letý mladík už o pár hodin dřív. A to v obci Hostouně na Kladensku. Tam mladík, student filozofické fakulty, zastřelil svého otce. Pak vzal zbraň a vyrazil do Prahy, kde měl mít přednášku na filozofické fakultě v Celetné ulici. Policie se to dozvěděla a budovu evakuovala. Jenže vrah se objevil v budově na náměstí Jana Palacha a právě tam spustil střelbu. V Hostouni je kolegyně Daniela Brichtová. Danielo, co se tam přesně stalo? Dobrý večer. Tak ten zásah policistů tady v Hostouně na Kladensku začal zhruba po 12. hodině dnes. Právě ještě předtím, než mladík zamířil do Prahy, tak měl v tomto domě zabít svého otce. Podle policie i sám policejní prezident potvrdil vlastně souvislost mezi těmi dvěmi případy. Policisté jsou tady na místě celé odpoledne, střídají se tady desítky policistů. Na místě by měli být i pyrotechnici a také tady byl koronér, byl tady pohřební vozidlo, které vlastně tělo odvezlo. Po mladíkovi bylo vyhlášeno pátrání už během odpoledne. Hned po tomto hrůzném činu tak nejspíš zamířil do Prahy. Už vlastně v tom, kdy policisté oznámili, že po mladíkovi pátrají, tak upozorňovali na to, že je ozbrojený a může být nebezpečný. Podle místních ale právě tato rodina byla bezproblémová a žádné problémy s ní tady v obci nebyly. Dnešní případ masové střelby není bohužel ojedinělý. Největší tragédie se doposud stala v únoru 2015 v Uherském Brodě. 63-letý muž tam tehdy zastřelil 8 hostů restaurace. Zbraň pak otočil proti sobě.
24. února roku 2015 půl hodiny popolední do této restaurace vtrhl 63-letý muž. Bez varování vytáhl zbraň a začal pálit na hosty. Ti se snažili schovat a utéct. Mnozí ale jeho šílenou střelbu nepřežili. Bylo slyšet asi 3 až 5 výstřelů. Potom vyběhla nějaká paní, která u nás klečela před plotem. Vypadalo to tam prý jak na játkách a útočník otočil vlastně zbraní proti sobě. Zastřelil servírku a 7 hostů. Po 2 hodinách otočil zbraní proti sobě. Štěstí měl třeba tento muž. Střelce předběhl na schodech. Celou dobu se schovával na toaletě. Jenom jsem řekl, že si mě zdovolí, že jsou rychlejší a že asi na něho oběť zbyde taky. Před 4 lety krátce po 7 hodině ráno spěchali záchranáři do Ostravské fakultní nemocnice. V čekárně traumatologie vytáhl zbraň 42-letý muž a začal z bezprostřední blízkosti střílet. Lidé se snažili utéct, schovávali se v ordinacích přímo v nemocnici. Někdo tam říkal, že tam leží nějací zastřelení lidé, že tam někdo střílel. Tak běhla a hned jsme se zamkli. Začali vybíhat lidi a přiletěl ten můj kolega a začal volat, že se tam střílí. Střelec zasáhl 9 lidí, 7 z nich zemřelo. Nemluvil, byl chladnokrevný, dětem neublížil. Vzhledem k tomu, že nemocnice má hodně východu, tak jsme nebyli schopni v prvopočátku identifikovat tuto osobu. Muže, který tvrdil, že je nemocný a nikdo ho nechce léčit, nakonec policisté objevili asi 5 kilometrů vzdušnou čarou od nemocnice. I on se před zatčením zastřelil. A to už je Kunovická letecká továrna 10. listopadu před 12 lety. Všichni zaměstnanci se museli evakuovat. Jsem slyšel, že tady bylo několik lidí postřelených. V areálu zasahovali těžkouděnci. V jedné z kanceláří objevili 2 zastřelené manažery. Střelec postřelil i ředitelku firmy. Útočníkem byl bratr zbrojařského magnáta, který ochrnul po pádu z posedu. Právě manažer z jeho zranění vinil. Nakonec i on ukončil život zastřelením. Petr Zaplatal, Televize Nova.